Ahoj, já jsem Robert a vítám vás u podcastu Blíž k sobě. Tenhle podcast dělám pro všechny, kteří hodně přemýšlí, jsou na sebe nároční, možná žijou v nějakým tlaku na to zvládat všechny věci dobře v životě a chtějí cítit víc klidu v těle, v mysli a být si blíž. Dnešní díl je o tom, jak pracovat s myšlenkama v meditaci. Jestli vůbec myšlenky vadí, co s něma, když se objevují, když nám ta hlava pořád jede, my chceme možná vypnout, zpomalit, sklidnit se a hlava pořád jede, tak co vlastně, co s tím? Povíme si taky, jak si neuškodit a jak se vyhnout představám nebo očekáváním, které jsou docela častý a kterými si spíš můžeme uškodit. Začneme rovnou takovým malým experimentem, který pokud někdo z vás byl u mě na kurzu, tak jste ho možná zažili a i tak může být fajn si ho zkusit znova, pozorovat, co se tam bude dít. Pojďme si na chviličku zkusit na nic nemyslet a dokonce nemít žádný myšlenky. Takže jenom nic nedělejte, na nic nemyslete, úplně prázdná hlava. Když zazvonil zvoneček, tak byla tam nějaká myšlenka, nebo tam bylo úplně prázdno? Můžete si pro sebe zodpovědět. A potom pokračujte dál v nic nedělání, nepřemýšlení, na nic nemyšlení, nemějte žádný myšlenky. Úplně vymeteno. Když zazvonil zvoneček, tak byla tam nějaká myšlenka, nebo tam bylo prázdno. Až si zodpovíte, tak můžeme tenhle experiment teď ukončit a můžete si pro sebe uvědomit, jestli během celého toho cvičení, který byl poměrně krátký, tak jestli se dařilo nemít myšlenky, anebo tam nějaký byly během zazvonění nebo mezi tím. A pokud tam byly, tak vůbec nemusíte zoufat. Když tenhle experiment dělám na kurzech, tak to dělám ještě trošku delší, ale nehlásí se nikdo, že by neměl žádný myšlenky, že by se neobjevilo nic. A já vždycky z legrace říkám, tak to můžeme zabalit, to můžeme jít domů. A tenhle experiment krásně ukazuje to, že naše mysl je tu od toho, aby tvořila myšlenky, a je přirozený je mít, když si řekneme, že nebudeme mít myšlenky, že to úplně nefunguje. Pro zajímavost řeknu, že máme zhruba 6 000 až 80 000 myšlenek za den, podle toho, jak který výzkum definuje, co je to jedna myšlenka. Každopádně je to docela fičák v té hlavě, je to hodně. A myšlenky si navíc nemůžeme úplně vždycky vybrat, jestli je budeme mít nebo nebudeme mít. My si můžeme říct, tak teď se zamyslím nad tím, co si udělám na večeři. Ale potom jdeme domů z práce nebo už si vaříme tu večeři a teď přijde třeba nějaká myšlenka na rozhovor s kolegou, který jsme dneska měli v práci. Aniž bychom si to vybrali, aniž by se nás ta myšlenka ptala, jestli může přijít, ťuk. Ne, prostě přišla, neptala se a je tam. Tak a teď si můžeme položit otázku, jestli má smysl se snažit nemít něco, u čeho si ani nemůžeme vybrat, jestli to máme nebo nemáme. Myslím, že ta odpověď je docela jasná a chci tím prostě říct, že myšlenky nejdou odstranit a ani to není potřeba. Za prvé, kdybychom se o to snažili, tak tím na sebe akorát vytváříme tlak, jo, protože prostě představte si jenom, kdybyste meditovali 20 minut a teď to vydělíme to číslo 6 000 až 80 000 za den, tak nevím, kolik to je, ale už jenom za těch 20 minut je to fakt hodně myšlenek, který přijdou a vy byste se je snažili odstranit, tak to se akorát dostáváme do nějakého tlaku.
Jo, to není meditace, to je takový křečovitý koncentrační cvičení. A často se právě lidi, nebo přirozeně toužíme potom mít tu prázdnou hlavu, vypnout, tak se o to často můžeme mít tendenci snažit v té meditaci. Jo, a tím si, až bych řekl, škodit, právě protože jdeme do toho tlaku a protože myšlenky, i když je někde náročný s nima být a je potřeba se s nima naučit pracovat, tak sami o sobě nejsou špatně. Sami o sobě všechny myšlenky jsou tu pro nás a hezky nám ukazují to, čemu věříme, jaký máme přesvědčení. Jo? Takže není žádoucí a není potřebný se myšlenky snažit odstranit. A teď ještě dobrý si to obrátit do pozitivní formulace, takže pokud byste si měli dneska něco odnést z toho podcastu, takže myšlenky během meditace jsou v pořádku. Je to v pořádku mít myšlenky, je to normální. Jo? A teď si možná říkáte, a teda jak teda budu mít tu prázdnou hlavu, jak teda vypnout? Někdy se to i inzeruje u kurzu mindfulness. Tak povíme si to, jak s tím pracovat. Je to taková zajímavá hra s těma myšlenkama. Je rozdíl mezi myšlenkou a je rozdíl, to je důležitý, mezi přemýšlením. Je rozdíl mezi tím mít myšlenku a mezi tím zapojit se do ní, nechat se vtáhnout do toho jejího příběhu, do toho scénáře, do toho, co by kdyby. Mít myšlenky je, jak jsme si už řekli, nevyhnutelný, ale přemýšlet nad nimi je něco, co můžeme omezit. A to je právě to, co nám potom přináší ten pocit toho vnitřního klidu, takového prostoru v hlavě, větší jasnosti. Když dokážeme ty myšlenky nechat být, nechat je plynout. Takže v praxi to vypadá tak, že si stanovíme nějaký meditační objekt, to může být třeba dech, takže vnímáme fyzicky svůj dech, jak se nám třeba zvedá a klesá břicho, nebo stahují žebra, nebo nosní křídla. Jo, vnímáme fyzicky ten dech v tom těle, ten pohyb, který naše tělo dělá, když dýcháme. A kdykoliv, a teď jako se občas objeví nějaká myšlenka nebo často, tak my si jenom všimneme, můžeme se na ní usmát nebo říct ahoj, necháme jí být, vrátíme pozornost zpátky k tomu dechu. A když se stane, že si té myšlenky nevšimneme, tak ona nás nejspíš tak jakoby polapí a chytí nás do toho svého příběhu a my nad ní začneme přemýšlet. A to je v pořádku, to se stává, to je normální, děje se to všem. A zase, jenom když si toho všimneme, já přemýšlím, tak se můžeme třeba ocenit za to, že jsme si toho všimli a jemně, bez nějakého tlaku, tu pozornost přivést zpátky. Jo, můžeme těm myšlenkám někdy třeba i poděkovat, nebo té svojí mysli, za to, že se snaží vymýšlet různý řešení, nápady, plány, tak aby nám v životě bylo dobře. Takže můžeme to brát jako díky mysli, že teď přemýšlíš, že něco vymýšlíš, jenom teď prostě pojď si dát chvilku odpočinek. Takže se vrátíme k dechu. Vracíme se vlastně k dechu, který je v těle, anebo potom další typy meditací, tak používají jiný meditační objekty, třeba fyzický pocity v těle nebo smyslový věmy. Ale většina těch meditačních objektů bývá, nebo tak nejde samozřejmě použít i třeba svíčku, ale to je vlastně zase ten smyslový věm. Takže nějakým způsobem se většinou pozornost přinášíme do našeho těla. A to je proto, ať už k tomu dechu, k těm věmům, to je proto, že naše tělo je na rozdíl od mysli pořád tady a teď. Ono nepřemýšlí, nechodí do budoucnosti, do minulosti, ale je pořád jenom tady a teď. Takže když my dáme té mysli něco jednoduchého na práci, jako vnímat svůj dech a ještě ji směřujeme do toho těla, je vlastně potom snazší se nezamotat do toho přemýšlení. Protože zaprvé máme tu kotvu, takzvanou, třeba ten dech, takže to něco malého, co ta mysl má na tu práci, můžeme si to představit tak jako kotvu u lodičky, jo? Že ta mysl, ta lodička se může normálně volně pohupovat na hladině, ale neodpluje nikam.
A stejně tak s tou myslí. My tu loď taky nepřiděláme napevno na 1 centimetru. Ona se může tak jako pohupovat třeba na těch vlnkách v klidu, ale neodpluje. A stejně tak ta naše mysl. Nemusíme křečovitě se snažit odstranit ty myšlenky, ale můžeme si je vždycky všimnout, nechat je být a vrátit se zpátky k tomu dechu. A ten dech je ta naše kotva do té přítomnosti. A to tělo, který dýchá, který právě, jak jsme si říkali, nepřemýšlí. Teď je důležitá věc. Ještě než řeknu tu důležitou věc, tak aby to bylo i třeba s nějakými příklady. Teď jsem si vzpomněl na jednoho klienta, kterýho jsem měl nedávno a se kterým jsme řešili v rámci mindfulness coachingu nějaký téma a vždycky na začátek lidi pozvu k nějaké meditaci a provedu je nějakou meditací, abychom se zpřítomnili, abychom šli tak víc do sebe, protože potom nám chodí během práce na těch tématech, ať už skrz coaching nebo práci s tělem, ty opravdový odpovědi, ty, které jdou znitra. Jo, ne takový to první, co tam je někde nachystaný a co může být často jen nějaký příběh, ale ty opravdový odpovědi, když jsme se sebou. Takže jsem ho prováděl, něco mu neříkal, jen jsem ho provedl krátkou meditaci. Pak jsem se ho ptal, jak se cítí a on říká, no jako furt stejně, mě tam chodilo hodně těch myšlenek, nedokázal jsem vypnout. A já jsem mu právě říkal, že myšlenky jsou v pořádku, že není potřeba je odstraňovat a že stačí zkoušet se do nich nezapojovat, nechávat je tak plynout. Pak jsme si dali ještě další krátkou praxi a pak říká, to bylo příjemný, jsem se uvolnil a hned se nám potom pracovalo líp. A celý to bylo jenom o tom, že na sebe neměl ten tlak, že když mám myšlenky, tak to znamená, že dělám něco špatně. Jo, takže fakt, myšlenky jsou v pohodě. Pojďme si dát jenom takový krátký zastavení, zpřítomnění. Ať o tom jenom nemluvíme, ale taky to žijeme. Můžete si jenom udělat 3 hluboký nádechy a výdechy. S každým tím výdechem maličko povolit tělo. Povolit oblast kolem očí. Povolit ramena, čelist. Trošku břicho. Jestli stojíte, tak možná i zadek. Ještě jeden nádech. Výdech. Tak jo, a budeme pokračovat. Ta důležitá věc k tomu přemýšlení je to, že naše mysl má tendenci přemýšlet nad myšlenkama. Má silný zvyk. Má dokonce takový, bych řekl, FOMO. Jo, že když se objeví nějaká myšlenka, může tam být snadno pocit, že je to důležitý, že se tomu teď potřebujeme věnovat a pokud bychom tu myšlenku nechali být a neřešili ji, takže přijdeme o něco důležitého, možná o něco, že vymyslíme konečně řešení nějakého problému, co nás trápí. A tohle, přátelé, je docela taková, bych si troufl říct, iluze. Některé věci vyřešíme hlavou, ale třeba co se týče naší duševní, psychické, fyzické pohody, tam často ty věci nevymyslíme, nepromyslíme se k tomu být šťastnější, cítit se spokojenější, emoce nevyřešíme. Jo, tam je potřeba ty věci prožívat. Takže tohle může být do značné míry iluze a taková pastička a je dobrý si trénovat tu schopnost ty myšlenky nechávat být a všímat si toho, že se velmi pravděpodobně nic nestane, když tu myšlenku necháme být. Takže proč to říkám? Kdybyste měli pocit, že vám ta mysl utíká a že začínáte přemýšlet pořád a pořád dokola, takže je to v pořádku, je to normální, je to přirozený. Mysl má opravdu zvyk zapojovat se do těch svých myšlenek, zabývat se jimi. Ale to dobrý je, že mozek je neuroplastický, takže my se můžeme pomaličku odnaučovat. Když on si zažije, že my nějakou myšlenku necháme být a potom zjistíme a zvědomíme si to je důležitý, nejenom si to zažít, ale i si to zvědomit, že jsme to zažili, že se vlastně nic nestalo,
tak potom ten mozek začne pomaličku si zvykat na to, OK, já občas můžu nechat myšlenku být. A když tohle děláme pravidelně, opakovaně v té meditaci, tak potom se to začne projevovat i v tom životě, že jsme schopni ty myšlenky nechávat být a mít v té hlavě víc místa, větší prostor a být víc v přítomnosti a ne pořád v nějakých příbězích, myšlenkách, přemýšlení, analýzách. Takže jsou dny, kdy třeba meditujeme a teď je nám příjemně, jsme tu pozorností pořád v těle, takže můžeme mít třeba i pocit, že tam žádný myšlenky nejsou, protože když tu pozornost zaměříme opravdu na to tělo, jo, vnímáme ty fyzické věmy, ten dech, tak to je tam, kam směřuje ta naše pozornost a v tu chvíli můžeme mít pocit, že v podstatě máme v hlavě prázdno, je to příjemný. Jo, často klienti říkají, wow, já jsem měl v hlavě úplně prázdno, to jsem nikdy nezažil. A je to příjemný pocit. Je to příjemný pocit a je to něco, co potom člověka motivuje se do té meditace vracet, dělat to znovu a znovu. A zároveň je důležitý si taky uvědomovat, že každý den je to jiný, že někdy toho prostě máme fakt hodně v té hlavě a možná ta meditace vypadá tak, že polovinu nebo 80% času strávíme v přemýšlení a dvakrát si toho všimneme a vrátíme tu pozornost k dechu. A i to je v pořádku. Meditace není o tom nemít myšlenky, to už jsme si řekli, a není teda ani o tom křečovitě se neustále soustředit na ten dech, ale je o tom všímat si, když tam ty myšlenky chodí a když nás třeba odtáhnou pryč z té přítomnosti a vracet tu pozornost jemně zpátky. A to může být třeba 100krát za tu meditaci, že ji vrátíme zpátky. Jo? Znovu připomínám to číslo 6 000 až 80 000 myšlenek za den, takže během té meditace můžeme mít fakt hodně myšlenek, je to v pořádku, takže se spoustukrát můžeme vracet zpátky a pokaždé, když se vrátíme zpátky, když si toho všimneme a vrátíme se zpátky k dechu nebo k tělu, k jinému meditačnímu objektu, tak to je takový malý posílení toho svalu, té pozornosti. Protože tenhle typ meditace je v podstatě trénink pozornosti, takový mentální fitko. Jo? Učíme se pracovat s tou svojí pozorností, díky tomu pak můžeme se líp soustředit, nenechat se zatáhnout do nějakého přemýšlení, který nám neprospívá a podobně. Takže fakt si to můžete představit, vlastně jak to fitko. Pokaždý, když zvedneme činku, tak to není tak, že zvedneme jednou činku a najednou prostě svaly, jak Pepek námořník. Ale stejně tak chce to jako pravidelně, že opakovaně. A stejně tak každý to navrácení té pozornosti zpět v té meditaci, tak je to posílení toho svalu té pozornosti nebo všímavosti. Všímavosti vůči tomu, co se ve mně děje, co prožívám. Velmi důležitá schopnost uvědomovat si, co prožívám. Takže nejenom, že myšlenky jsou v pořádku, to je první dobrá zpráva, a druhá dobrá zpráva je, že je i v pořádku, když nám ta mysl často utíká, když se zamotáváme do těch myšlenek, je to přirozený a je to o tom naučit se si toho všímat a vracet se zpátky. A někdy se klienti ptají na to, co dělat, když mají fakt pocit, že ta myšlenka, která přišla během té meditace, že je fakt hodnotná, že ji nechtějí nechat být. Jo, teď jsme to zrovna řešili v takové skupině WhatsAppové, co mám pro klienty. A jde s tím dělat spoustu věcí. Jo, jde si třeba vzít k meditaci papír a tužku a když přijde něco, co fakt nechceme zapomenout, tak si to napsat. Já jsem třeba dělal to, že jsem si jenom představoval, že tu myšlenku si napíšu na papír a ten si dám do šuplíku. Že si to vlastně uschovám, nebo pro fanoušky Harryho Pottera, že si to dám do myslánky, tu myšlenku. A tyhle mentální pomůcky mě pomáhaly věřit, že si tu myšlenku, že si na ní vzpomenu potom. A vždycky jsem si taky vzpomněl, a nebo pokud jsem si nespomněl a nepamatuju si, že jsem si nespomněl, to dává smysl, že? Tak se nic nestalo, evidentně dál žiju a můj život je fajn, takže jde myšlenky nechat být a jde se
trošku hecnout možná, jo, a někdy nechat být i tu myšlenku, kde by si říkáme, to bych si měl zapsat. Určitě znáte i takový to, kdy třeba řešíte nějaký problém, třeba v práci, nebo před dovolenou máte pocit, že to ještě musíte hrozně moc stihnout. A pak prostě něco třeba už nestihnete, nebo ten problém nevyřešíte, pak se vyspíte, nebo jedete na tu dovolenou a zjistíte, že ono se vlastně nic nestalo, že to nebylo tak naléhavý, jak nám ta mysl mohla tvrdit, nebo dávat pocit. Takže jo, nechávat myšlenky být. No a je to všecko dlouhodobý trénink. Není to tak, že jednou si to zkusíme. Je to jak s tím fitkem, že jo, když jdeme do fitka jednou, tak fajn, ale asi to nic velkého neudělá. Možná potom se cítíme jako jo, yes. A nebo naopak se cítíme trošku, to bylo náročný. Takže může být fajn začínat jak s tím fitkem, tak s meditací v míře, abychom si nevytvořili odpor. Obecně, když si budujeme jakýkoliv návyk, tak je důležitý stanovit si tu míru, to množství toho, tak, aby to v nás nebudilo odpor. Jo, protože o tom bude nejspíš jeden z dalších podcastů a taky jednou za rok zhruba o tom dělám workshop na téma laskavá disciplína. Vůlí věci neutáhneme. Chvilku jo, ale vůle je taky jenom sval, potřebuje si odpočinout, každý den ji používáme. Takže stanovovat si takový výzvy, aby to v nás nebudilo odpor. Jo, postupně. Protože bychom to nějakou dobu možná utáhli vůlí, ale nejspíš na dlouhodobě. A právě to opakování a ta pravidelnost je to, co přináší ty výsledky. V té společnosti si myslím, dneska už je docela zvědoměný obecně, že abychom byli fyzicky zdraví, že je důležitý dobře jíst, ideálně cvičit, nějakým způsobem se o to tělo starat. A ještě není možná tolik zvědoměný, že je potřeba se starat i o tu mysl. Že i ta mysl potřebuje nějakou hygienu. Stejně jako si čistíme zuby každý den, aspoň většina z nás nejspíš, tak je dobrý každý den mít i nějakou psychohygienu. A teď si můžete možná říkat, pokud ještě ji třeba nemáte, uvažujete o tom, Ježíš, jak to zvládnu, já už toho mám tolik, prostě zas další věc, že to může působit jako, že to vlastně člověku spíš přitíží, protože je to další nějaký nárok, co bychom měli. A tady bych řekl, že skoro vám můžu slíbit, že meditace vám spíš ulehčí a ten čas spíš přidá. Protože právě tím, že si mentálně odpočinem a emočně, tak potom máme větší kapacitu. Řeknu třeba svůj příběh, než jsem ještě meditoval, tak moje práce vypadala tak, že jsem tam seděl, teď prostě třeba už odpoledne a už jsem prostě fakt nemohl a ještě jsem potřeboval něco dodělat. A přemýšlel jsem a nešlo mi se soustředit a trvalo mi to hrozně dlouho něco vymyslet, vyřešit. Jo, a tohle v podstatě úplně odpadlo, když jsem začal meditovat. Takže potom člověk ušetří fakt hodně času. A pokud vás láká meditace, tak můžete meditovat s nějakýma nahrávkama. Já třeba mám tady jednu v tomhle podcastu, takovou krátkou, která může být fajn právě na začátek, protože má jenom 11 minut. A zároveň to může jít mnohem líp taky, když na to nejsme sami. Jo, když máme tu podporu a děláme to s někým, se ukazuje ve výzkumu, že lidi vnímají meditaci ve skupině jako o 30% efektivnější, přínosnější než samostatnou meditaci. Jo, ta dynamika, když v tom jste s někým a máte tam tu společnou energii, tu společnou motivaci, záměr, tak to jde líp, to asi znáte určitě i s něčím jiným, třeba se cvičením. A budovat si ten nový návyk může být někdy výzva, protože máme asi všichni co dělat v životě a když máme pocit, že nemáme čas, tak ta meditace může být první, nebo ta péče o tu mysl může být to první, co se rozhodneme vypustit. A pak nemáme tu kapacitu ty věci řešit, máme pocit, že musíme vyřešit něco, ale nemáme na to už kapacitu a teď se v tom motáme. Takže abychom si udrželi tu hygienu té mysli,
tak určitě jsou skvělý kurzy, ať už individuálně nebo v rámci skupinového kurzu. Můžete mrknout na můj web robertach.cz a rád vás v tom podpořím a budu v tom s váma, provedu vás. Takže to je z dnešního dílu všechno. Kdybyste měli nějaké otázky, klidně napište do komentáře nebo se mě ozvěte. Buď skrz ten web, tam najdete kontakt, nebo na Instagramu robert.ach. Mějte se krásně, přátelé, ještě si pojďme dát společně nádech, výdech. Zase ještě maličko povolit tělo. Přeju vám, ať se vám daří být kamarádit se svojí myslí, se svýma myšlenkama a zároveň je občas nechávat být. A budu se těšit u dalšího dílu. Ahoj.